Sluníčky, já vás vítám dalšího videa. Teď jdeme na slavnostní večeři, pak jdeme rozbalovat dárky. Jdeme na to! Tak, tady máme štědrovečerní večeři. A jsem tady s maminkou, s Fidou a s Milanem. Čau! A s Jackouškem. YouTube. Slyšíte, Ježíšek cinká, jdem rozbalit dárky. Anička. Milan. O, děkuji. Anička. Milan. O, děkuji. Milan. Zase, jo. Milan. No a to už asi všechno. Anička. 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 Milan, Anička. Takže, Fida. Takže rodina. Taky rodina. Jo, Fida. Pěkný macek. Co pak to bude? Nevím. Anička, youtuberka, Anička. Už to máš, děkuji, jo, už se do toho schystáš. Anička. Další Anička. A Milan, ty Milane, to jsi byl hodnější než my. Oh. A tady nějaký zkaz, já ho přečtu. Pro získání hlavního dárku musíte ve stromečku najít další dárek, kde budou další instrukce. Váš Ježíšek. Hezky. Tak hledej. Yeah. Tady je. Rodina. Můžu to rozbalit? Asi musíš. K čemu myš? To nevím. K čemu myš? Jsou to nějaký instrukce? Jo. Aha. Hlavní dárek je pod postelí. 2 měsíce jste na něj spali. Chápete to? Takže všechno stranou a jdeme otevřít tu postel. To jsem zvědavá. Tak kde pak je ten hlavní dárek? Tady je asi nějaká krabice. A nějaký velký. Věděli jste o tom? Ne. Že na tom 2 měsíce ne. Spíte? Co to je? Co to může být? Ty dovíš to. Nevím. Jako koukejte, nějaká TV. Zamaskovaný. Vším možným, co se našlo. Věděli jste o tom? Co to je? Ne. To je televize. Tak co to říkáš, Ančo? To je úplně hustý. To musím nějak otevřít a... Tady je tlačítko YouTube. K čemu to tam asi je? To se asi dá všechno na YouTube. Hezky. Tak, teď vezmu největší dárek, teda až po té televizi. Co to bude? Konečně mám novou otáčku. A je ta hezká. Paráda. Čeku, to taky není pro tebe. Hustý. Je hezká. Je vrat, má to tu zapínání, ta jsem vždycky chtěla. Jdu do školy. Líbí? Paráda. Tak a teď Fida. Co to je? Madonna. To ne, to ne. Ale tak, jestli to nechceš, tak to bylo dobře. Líbí? Líbí. Hele. Co to je?
PlayStation 4. To budeš na nový televizi. Jo, tak. Hele, budeš na to půjčovat. Klidně, budu. Řekni. Janice. Řekni ne, je to moje. Nebudem točit, co dostali ostatní, protože to bychom tady byli do půlnoci, ale natočím, co jsem dostala já. Takže já si vezmu ten nejmenší, že jo? To potřebuju. Já ta hezká. Voní. Tak, jdeme na další dárek. Teď tam, to vypadá zajímavější. Ježišimaria, jsem ti zhodila. Co to je? Kryt na mobil. Já vyzkouším, jestli je to na mobil. Ochranný sklo. Nemám mobil, tam ne. Ale... No to na můj nepasuje. Ježíšku, ty se ale popletá. To je teda. A to pouzdro. Jako, jestli Ježíšku chceš, aby mi spadl mobil, tak to řekni rovno. Ježíšku, ty se ale popletá. No, ale to ono těsný pouzdro, to ti bude pasovat, ne? Asi jo, já ho vyzkouším. Nebo do těsný pouzdra. No, asi jo. A to jak funguje? Jak si to otevře? No, asi dám. Tady? A to je jenom přilož, jestli bude pasovat. Jestli aspoň v něčem ten Ježíšek to nepoplet. Takže to bude pasovat. Uh-huh. No, tak jeden dárek ze všech pasuje. To by šlo. Tak jo. A nebo Aničko? Mám nový mobil. Viděl jsi někde? Ne. A počkej, a je tam napsáno, co to je za typ toho pouzdra. Tejto? Ten je univerzální. Tejten? No. Já nevím, kam jsem hodila. 6P. Je to čínsky. Tak to je nějaký čínský, čínská šestka. Není to tady napsaný. To je nějaká čínská iPhone šestka. Ano. Takhle dej čínskou šestku. Dobře. No. A nebo co chceš rozbal. Já si rozumím ještě tyto. Voněvka Elza. Já to vypadá taky. Luxusně. Ta hezky voní. Teď si chci říct ten menší nakonec, jo? Jo. To nebude mobil. Knížka. Dospívání. To jsem chtěla. Od kolika je to let? Hele. Kdyby to tady psali, ti to řeknu. Já myslím, že tam bylo od 12. Od 10. Že jsme to četli s Ježíškem. Ano. Od 12. Ty si budu číst. A tady jsem našla ještě jedny dárky. Ježíšek to tam takhle schoval, jo? No, ale dobře udělá. Já se to rozbalí. Anna. Jo? Anna, to je mé jméno. To jsem měla i minulý rok, akorát trošku jiný. Šampony. Pěkné. To jsou dobrý na vlasy. No, ukaž ty vlasy. To máš dneska nějaký nový účes. Ano, to jsem si vymyslela. Oh. Ale sluší tě to teda. Jo. Šikulka. A ještě mám tady jeden vlasy. Wow, nespadne ti to. Věděla. Ponožky! Ukáž. Ty wow, tolik jo. To husí. Hustý. Pěkný. Vejď. Zatej to. Hapalo. Ne, já jsem to jenom rychle položila na zem. Jo, aha, to je hustý. To je takový toto, jak máš vidět pupík. Trošku. Kalhoty. Trošku velký. To dorosteš. Ano, to dorostu. Teda Ježíšku, ty jsi hodnej. Jsi jo. Tak, teď tady mám ještě tady ten.
Nějaký dárek. Nějaký dárek. Nějaký dárky nebo já. Ano. Zase ponožky. Ne, ne. To si dělají sra? Ježiši. Co to je? To vypadá na... To vypadá na... Mobi. To bude nějaký zopo. Ne, ne. Hustý. Co to je? iPhone. Nekecej. Hustý. Jaký velký? No, to nevadí. Kde to mám? A tak Ježíšek se trefil. Už to pasuje. Takže iPhone 6 Plus. Tak takhle to je. Ježíšku, ty jsi hodný. Paráda. Tak co dál? YouTuberka Anička. Tam je napsaný, jo? No. Paráda. Dron. Cože? Cože, ty jsi dostala dron, jo? No. Tam není, ne, otevři to. Tam nemůže být dron. No, to je jasný, to není originál, to má něco jiného. Fuck je tam! To si děláš se mnou. Ty jsi dostala dron? Můžu ho zložit? Jo, asi. Jo takhle! Paráda! Super! Takže nový videa budou z dronu, jo? Jo. Tak super! Skvělý. Jo. Jsi to zlomila? Ne. To nevadí, když máš ty přímek tohle. Tak, jdem na další. Ale tohle jsem viděl na videu. Já taky. Tohle vím, co to je. Ježiš, to je krásný. Kdo to bude skládat? Milánek. Ne, ne, ne. Já už jsem jich složil 7. Další už nechci. Děkoušek. Kde pak je? Pí. Čekoušku, kde jsi? Čekoušku, ty jsi tady spínka, se tě zbudil, viď? Já, ty jsi odpočíval, s tebe už ti Vánoce taky nebaví, viď? Úplně tě unavili. Tak pokračuj ve spaní, jo? Promiň, že jsem tě rušil. Tak. Tak, a poslední. To vím, co je, protože... Já už nechci pucle, ale... Jakoby je to pro rodinu, jo, to vysvětlím. To je kalendář rodiny, že se sem napíše třeba jména, jo, takže třeba Anička, Fida, mamka, Milan a Čekoušek. A napíše Micina. A napíše se, co jakoby mají ten den třeba. Uklízet. Třeba. Nebo tě třeba na veterinu, víš? A takhle. Jo, jasně, třeba že jsem tak. Třeba že natáčím dronem. Ano, tak to nerušit. Super, dobrý, skvělý. No? Tak to je bomba. To je. Tak všechno. Jo. Tak teď jdem zapojit tu televizi, že jo? Jo. Tak jo. Tak. A tam už je láska na první pohled. Jo. A to? Jo. Hustý a jsme hned třetí. Reklama, prosím vás, reklamu přeskočte. No, výborně, teď jsi s ním něco udělala. Ježiš, co teď? Nevím. Zpět, back. Jo. Paráda, funguje to. Krásné srdce se zvyku píší jako dalším osamělým. Tak doufám, že se vám video líbilo a o Silvestra vyjde video Nepovedené záběry. To bude taky sranda. Čau.